Já jsem na ty. Já jsem Niky. A dneska to bude. Kdo by spíš? Určitě se to viděli. Dělala jsem to za Neola, protože už vidíte, že už nemám s ním na tváři. Tak to je proto, protože to točíme už podrobně. A to první video jsem natáčela 11 minut. A protože podle toho zaskříže, tak to vlastně vyčerpala. Tak už mě to vyčerpalo. Museli jsme, jak se tomu říká, tverkovat. Co to je? Počkej, co jste řekla? Musíme, a tam psali, že musíme tverkovat. Jo. Proč se pravdě okolo, já jdeme na to. Cože ne, kdo by spíš, to není pravda, nebo úkol. Ale do komentářů. No to bude až příští video. Možná. Takže tyhle ty cedulky jsem dělala já. Protože nejlína. Ona mi to ani neřekla, že to budeme natáčet, a buď ticho. Love you. Ona má tady svíčka. Mně se nejvíc líbí to červený. Hele, to jsem já. Oni tam zase křičejí, víš. A já. Víte teda. Moje sestra a její sestra, no to prostě už nevadí, tak jdeme na to. Kdo by spíš? Teda, Kdo má spíš? cože kdo má spíš? Kdo má prostě větší hlas? Tahle otázka je velmi těžká, protože... Nebo pro mě ne, ale jako třeba, když třeba si řeknete, no to já vím, tak jedna holka to nevěděla. Jo, teda to čísláč. Protože ona moc jako, že nesmí, ona prostě nemá takový hlas. Ale já! Ale já, vlk, já jsem debil. No, tak. Jdeme na to, takže tak tady, a rychle, nebo už není. Nemáte doma lepší. No, Kdo má kdo má větší bundu? to je jasný, ne, to jsem. Já mám. Ne. Tak pojď. Ale my máme tak na stejno. Já mám samozřejmě krásnou bundičku, se sebem. Já mám terkysovou. Ale mě nezajímá tyrkusová. Ale Takže kdo asi větší, no? No, máme asi tak stejně. No. Ne. Já Ty to dáváš... protože já jsem větší. To je jasný, že větší mám to. To je jasný, že větší má asi bundu, ne? Větší, tak to je celovýchá, ne? Takže... Takže naše otázka, já. Kdo má spíš dlouhější vlasy? Takže já vám to ukážu, jaké máme. Já je mám sem. Na zadek, no ne. Já to Počkej. nevidím. Počkej, a tam spadne. A to podrknu nejde. Nebo sem? Jo, aha, ale budu to spadne. Já je mám sem, koukej se. Já je mám už takové. Já taky, okej. Takže na to otázku. Takhle. Je na Obě dvě. a Niky. Já jsem dala Niky a ty na ty a pak na ty a ty Niky. Jo, takže tak, počkej, mám půlku hlavy. Co? Ten prsmí. Ona takový úchyl na mě prostě. A ne. Jdeme na to. Ona nám to zkazila. Tak ani nemůže začínat. To je kokot. Ona je kráva. Ty jsi kokot. Uticho už, Nikolo. Mobo, víš, co říkal táta. Nemáš mě to, prostě na hlavě. Tak ale už přestaň,
když je natáčím. Jo, a oni nevidí, že jsem to měla, takže říkají... Já na tohle až odpad. Dáš otázku. Jo, kdo je chytřejší? Věc já? Obě stejně. Ne, jako není chytřejší, protože já jsem pát jako na čtvrták a že ona třeba neví nějaké ty věci, co třeba znamená, ale jakoby, jo, no, já. Ty třeba nevíš, co se třeba my učíme. No to jo, ale jako já to budu teďka z mojí třídy, jakože víš co? Ještě 4. třída prostě. 4. třída. Ale přestali. Já, buď ticho, no tak říkej. Já už nemůžu. Poslední otázka, mě už to nebaví. Kdo by spíš? Kdo by spíš se stal modelkou? Ty na mě. Ty jsi tlustá. No doupěj se mi břicho. Podívej se. A nejde kácech pitomej, ani nežere. A modelky mají být tak? Ne, oni nemají být čistí, oni mají být hubeno Já vám čistý. to převedu, model. Počkejte, musíte na mě koukat. Pak já, jo? A pak do komentu napište, kdo byl lepší. Škoda, že nemám dobré šaty. Jsi trapná. Podívej. Ty vole, podívej na mě, jo? Nevadí, jdeme. Co to má být sáhnout? Modelky mají být takhle. No vždyť jo, taková. A já jsem tak docela štíhla. Já mám ale hovno břicho, víš. Já tam nemám jenom kosty. No vždyť jo, ona tady má pech. Protože Já to nedělej! No jo, ale ona jako nic nežere, pochopte to. no právě, proto budu modelka, mě to říkala plno lidí. A já budu padeřnice. A ona bude kosmetička. A já budu malička, budu prodávat do vlezy. Takže kecám, není postavit. Jo je. Ne. Ale pochopte, že je prostě než já. No, ty nevidíš hlavu. Ty nemáš vidět hlavu. Hej, buď ticho. Ale jako Anet. Co já nic nedělám. Ale mě je trochu smutný, trochu bolí, trochu tapí. A ona furt mluví tady tam. A jako mluví. Ahoj! Takže chodně dělaj, koment, dělat a to Odběratel. odběratele, určitě pravda nebo úkol. Pište do komentu pravdu nebo úkol. A pokud tady bude 10 lajků. Ne, to bude 20 lajků. 10 lajků, tak jeden druhý kolo, ale to bude hrozně. Co? To bude. To bude takový jako bez srandu. Megálně. Zvlášť megálně. Takže se stala megálka. Co bude co? Jak tak se nevzpomenu, jak se tomu říká, že prostě jsem dělala tajnost. A Drejko, co ty děláš? Já jsem krásná. Nosíš to? Takže... Takže ahoj. Ahoj.